Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji za slovo. Velmi stručně k tomu, jak jsem se k té krajině a potažmo půdě dostal. Pracuji především v České společnosti ornitologické jako zemědělský koordinátor, že mým hlavním tématem jsou ptáci z zemědělské krajiny. Ten důvod, proč taková specializace vůbec vznikla, pochází vlastně na západě, protože tam dlouhodobě ta biodiverzita zemědělské krajiny klesá. Je to vidět právě u těch ptáků, kde jsou poměrně solidní data oproti jiným skupinám. A proto vlastně už před 10 lety holandský partner naší organizace, protože my jsme takové sdružení mezinárodní, které se jmenuje BirdLife International, v každém státě prakticky existuje partner, tak v Holandsku je to partner, který se jmenuje Vogelbeschermeling Netherlands, tak vlastně dal dokupy první peníze na to, aby se někdo provatelku zemědělských ptáků v České republice vůbec věnoval. Ten důvod, proč ty polní ptáci ubývají, tak důvodů je celá řada a samozřejmě mají úzkou vazbu na to, jak ta krajina vypadá a jak se v ní hospodaří. My v podstatě i v rámci petice, které řeknu pár slov později, používáme nejvíc dva ptačí druhy, a to je koroptev polní a čejka kocholatá, které kromě ještě kocholouše obecného u nás patří mezi ty úplně nejvíc ubývající. A oba jsou naprosto dokonalými druhy pro demonstraci toho, jak se ta krajina u nás mění v posledních 10 letech. Ta petice sama vznikla zhruba v červnu loňského roku, kdy se myslivec z Polabí obrátil na myslivce ve světě myslivosti, že se mu nelíbí, jak se ta krajina mění a jak ty druhy mizí a že by rád s tím něco udělal. Prostě byl to takový občanský impuls, pojďme něco v té krajině pozitivního udělat, dokovat, ještě je co chránit. A přestože osobně věřím, že petice patří mezi legitimní nástroje, jak vyjádřit svůj názor, ale spíš můj postoj je trošku jiný k tomu zapojení, že jsou jiné formy, nicméně blíží se nové programové období společné zemědělské politiky a právě ozelenění krajina, ochrana přírody je jedním z těch nosných témat. Já jsem tam měl pocit z jednání na ministerstvu zemědělství, že tohle téma pořád je považováno za okrajové. Zatímco my ho vnímáme velmi intenzivně jako problematické, tak ten obecný názor spíš je takový, jako že zase takový problém to není. Tak jsme se rozhodli, že tu petici využijeme, že to bude způsob, jak na ten problém více upozornit a jak si získat trošku větší prostor k tomu tématu, kterým právě je ten stav té krajiny. Pokud se budeme bavit o té krajině a půdě, je potřeba říct, že ten současný stav, který my nepovažujeme za dobrý, má samozřejmě už důsledky nikdy v minulosti. Když se podíváme na letecké snímky ještě z 50. let, tak ta naše krajina a vlastnictví samozřejmě bylo úplně jiné. Velikost půdního bloku, nebo velikost pole tenkrát byla zhruba žádná celá 26 hektarů, to znamená, to je to dnešním pohledem prakticky něco nemyslitelného, dnes je to 20 hektarů. Bohužel se změny v té krajině nestaly jenom třeba v těch nejúrodnějších oblastech, ale i v oblastech, kde ta jistá členitost té krajiny měla smysl. Takže zatímco dnes se uvádí jakýsi v případě té roze jakýsi normy, kdy do 30 cm je akceptovatelný směv do jedné tuny, při tom, jak ta hloubka hornice se zvyšuje, tak ten směv se také zvyšuje. My dneska jsme svědky toho, že třeba na jižní Moravě ten směv je až 150 tun na hektar, což znamená, že ta krajina dlouhodobě trvalé ztrácí tu svou uživnou část. Souvisí to právě s tím, že se ta krajina změnila, že zmizely krajinné prvky. Opět se dostávám těm ptákům, protože pro ty ptáky ty krajinné prvky hrály naprosto klíčovou roli. Uvádí se, že zhruba od roku 49 až 55 z naší krajiny vymizelo téměř 50 tisíc kilometrů mezí. Zhruba 158 tisíc kilometrů polních cest. A kolem těch polních cest vždy byly nějaké travní porosty. A my víme, že ta koroptev je právě druh, který potřebujeme. Ona tam umístila 90% hnízd. Dotek mezí samozřejmě může hnízdit i v polní kultuře. Což znamená, že ona v té krajině v podstatě stávající nemá příliš velkou šanci na to, aby vůbec mohla fungovat. Pokud budeme dál tomu dalšímu druhu, který jsem zmiňoval na začátku, to je čejka kocholatá,
To je typický pták mokřadních stanovišť. Zase opět do 50. let to byl druh, který využíval nivní zamokřené louky. Nicméně už teda do těch 50. let se to dělo, ale potom proces odvodňování právě těchto zamokřených luk se zintenzivnil. Dneska se uvádí, že zhruba čtvrtina naší zemské krajiny je odvodněna. A pro ty čejky vymizel vhodný biotop a ona dneska se soustředuje na polní kultury do oraniště, kde samozřejmě zase musí čelit stále výkonnější zemědělské technice a díky tomu tento druh zaznamenal od roku 82, kdy se detailněji sleduje do loňského roku zhruba 90% pokles početnosti. U té koroptve, to je všeobecně známý druh, který se lovil v milionech kusů ještě ve 20. 30. letech a dnes už od 70. let se neloví a dneska ten počet se odhaduje zhruba na úrovni 55-60 tisíc kilometrů. Pardon, 60 tisíc kusů. Teď je otázka, co s tím a jak k té krajině přistoupit. Ta petice byla za to, aby se alespoň 10% zemědělské plochy vymezilo jako území, které slouží právě těm ekosystémovým službám. Do těch 10% by měly spadnout krajinné prvky. Se uvádí, že v rámci půdních bloků, protože to co je vně, se zatím nebyl schopni spočítat z různých technických důvodů, tak to, co je uvnitř těch půdních bloků, je zhruba do 1%. To znamená, že i když se tam doplní i ty vnější krajinné prvky, tak stále to zřejmě těch 10% daleka nebude. Proto se tam třeba umožňují i jiné typy opatření, jako jsou různé typy směse, které můžou fungovat jako potravní stanoviště pro zvěř. Obnova, částečná obnova těch mokřadů, samozřejmě asi není možné, nebo ani není reálné, aby se zpátky těch 25% vrátilo, ale leckdy ta voda se už dnes objevuje, ty drenáže dochází, ta životnost těch drenáží pomalu končí a teď je otázka, co s tím, jestli se to za drahé peníze bude opět obnovovat tím technickým směrem, anebo jestli tam někde se ta voda vrátí. Samozřejmě voda v krajině má zásadní významnou roli z mnoha ohledů. Pokud jsme u té vody, tak i změny klimatu samozřejmě jsou jev, který tou krajinou velmi hýbe. Sice, jak nám ukazoval klimatolog, poslední roky, leckdy průměrné hodnoty se příliš neliší od těch dlouhodobých průměrů, ale vznikají obrovské rozdíly časové a regionální. Na jižní Moravě extrémní sucho, v západních Čechách vysoké srážky, když se zprůměruje, průměrná hodnota je v pořádku a jakoby se zase tak moc neděje. Nicméně ty modely do budoucna napovídají, že zřejmě jednorázové přívalové deště, které se občas v poslední době objevily a způsobují třeba i krátkodobé povodně, takže se zřejmě budou stále častěji objevovat a krajina, která nebude patřičně diverzifikovaná a pestrá, si s tím letím nebude schopná poradit. To znamená, že ta diverzifikace té krajiny má mimo jiné i ten ekonomický aspekt. Nejenom ten pohled okonáře z hraje roli, ale i ten ekonomický aspekt získá hospodáře, zemědělce, pokud má mít stále dlouhodobě uživnou půdu, potřebuje, aby mu ta ornice zůstávala v ploše. Samozřejmě dalším aspektem jsou změny v samotném zemědělství, protože obecně se ví, že po roce 1990 naše živočišná výroba významným způsobem prošla výrazným kolapsem a ta živočišná výroba měla jistý nároky na plodiny, které se pěstovaly, to znamená například vojtěžka nebo i kukuřice, ale pro ty krmné účely a samozřejmě dávala do té krajiny zpátky nějakou organickou hmotu. Ta organická hmota chybí, vojtěžka nám z krajiny mizí, to jsou zrovna dva důležité aspekty, které tu krajinu nebo tu kvalitu půdy nějakým způsobem udrží, zachovávají, zvyšují absorpční schopnost té krajiny, schopnost držet vodu. A zemědělci často je narazují chemikáliemi, které zdaleka tak dobře nefungují a současně
musíme říct, že zde hrají velký vliv také různé ekonomické impulzy, různé ekonomické podpory, které jdou proti vlastně té krajině ve smyslu podpora bioplynek, rozvoj pěstování řepky na jiný účely, než jsou potravinářský. A tyhle ty trendy samozřejmě zemědělci vnímají a s tou krajinou, která není v dobrém stavu, když se to spojí dohromady pěstování těchto nevhodných plodin, tak ten opět dopad na erozi půdy, na estetiku té krajiny je významný. Já bych řekl, že v této chvíli, jestli ještě potřeba něco k tomu úvodu.